Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. No, vidíme, co se vám tu rozkryje. Dojem, že ne mnoho lidí bude vkračovat do nového roku jako s plnou kapsou. Nejinak k tomu bude i u vás. A je tady vidět nedostatek financí, velký nedostatek, že nemohu s financemi nakládat, jak bych chtěl. A když potřebuji pustit peníze, tak nemůžu, musím si je držet. Zároveň přemýšlím o těch financích zevrubně ze strany na stranu, co by všechno mohl, kdybych měl a nemám o ztracených příležitostech. S tím vy vykračujete do toho nového roku. A to, co proklamujete, není tak úplně pravda, jako třeba to, že vám to nevadí, že vám něco chybí do rozpočtu. Ale je vidět, že taková lež se kolem vás tvoří. Zdá se, že tím se ještě víc ponořujete do nějaké pasti, možná dluhové pasti, možná do nějakých půjček. Sami sebe možná obelháváte, že něco zvládnete, splatit. A když se dívám, co kopírujete, tak to jsou právě kroky jiných lidí.
pracovní kroky, kariérní kroky a vy máte za to, že když si půjčíte na tenhle záměr, jako tam ten člověk, tak vám to vyjde taky a vy děláte. A když se dívám, jako o co přicházíte, tak přicházíte s postupem času o možnost snadného vyklouznutí z celé té situace. Že se vlastně kolem vás stahuje pomyslná smyčka. To, co se tady zakončuje, je... Jako, já bych řekl, že to je úprk na poslední chvíli, ale on vás tady někdo na poslední chvíli vytrhává z něčeho, abyste se neutopili. I s tím. Jo, je to, tady vidím toho muže, jak trhá tomu psovi ten zub a vy jste ten zub a ten pes tady je jako to, do čeho jste se namočili. Jo. A ten někdo vám vytrhává doslova a do písmene trn z paty. No a tím se zakončuje asi to lživé tady. A když se dívám, komu předáváte odpovědnost, tak je to jako třeba zaměstnavatel. Jo? Nebo to, že děláte práci, co vás nebaví. Nebo že máte spoustu práce a málo peněz. Nebo, ale je tady nějaká konkrétní osoba, která může vlastně za to, že se vám jako nedaří. Možná to svádíte na to, že když tenhle ten to dělal, tak měl úspěch. A já dělám to samý a nemám, jo. No a co uvidí druzí? Jako co zjistí? No zjistí, že si děláte jako naděje, že jste takový fantaskní snílkové, kteří nedokáží rozeznat iluze od prostě reality. Jo, že jste odtržení od reality, to ty druzí zjistí. Že žijete úplně v nějakém světě, kde není možný jakákoliv kontrola. Jako, že zjistí o vás, že vlastně deprese, které máte z toho, jsou vlastně oprávněné. No. A když se ptám, co máte dělat, tak je to hodně zajímavé, protože máte pracovat. Máte začít něco nového. Možná někde jinde, ale máte prostě pracovat, pracovat, pracovat a neremcat. Do slova a do písmene se chodí tady říct. A já si tady vezmu kartu, vytáhnu vám duchovní zbraň, jak si můžete pomoci v duchovní oblasti. No... Ale to mě asociuje návrat duše, jako moje duše se potřebuje se mnou spojit znovu a já jí to potřebuji umožnit, takže moje duchovní zbraň bude meditace. No, já budu meditovat. Zlatého kartopádu. Muž měl moskytériéru, ale byla mu malou útěchou. Hovada byla tak velká a neodbytná, že meditace byla krvavou odplatou, odpočinek ten tam. Není radno chodit do lesa po dešti, před úsvitem a západem, když slunce je krvavé a zvířata neklidná, na krvi si pochutnají vždy. Což mi u vás říká, že ta meditace tam sedí, akorát ji nemáte dělat komplikovaně. Jo, nemáte chodit do přírody, nemáte z toho dělat vědu, z té meditace. Tak když to říkám, tak znovu, už to je asi počtvrtý teď v siderických kompasech na ledem, znovu tady zmiňuji video, který jsem ještě nenatočil a uvazuju si na sebe bič tím, že asi natočím video, ve kterém se budu zaobírat meditací, modlitbou, manifestací, tak možná to video bude taky pro vás jako ušitý. Jo, jak se dostat do té meditace? Jak? Jo, určitě to bude potřebovat nějaké mechanismy, které vás odvrátí od těch hovat, což jsou ty neodbytné myšlenky, třeba například. To je těžují tu meditaci.
No a co ještě? Mně přijde, že je to všechno. A pomenované rychle. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, jo, co tam vy vnímáte jako, že jo, a co jako, že ne. Překvapilo mě, jak se to rychle vysypalo z těch karet. U jiných znamení to tady tahám prostě jak slupatý deky. U vás to vyšlo takhle na povrch. No tak v každém případě takhle, no. Nesmíte se na mě zlobit, že to je kratší, prostě to tak vyšlo. Mějte se krásně. Got it.